Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Pexeso Vodní příběhy a hra s obrázky. Přijměte pozvání do světa her v podobě netradičního Pexesa. Autor článku vám v průběhu času postupně představí celé Pexeso obrázek po obrázku. Více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.